Pozor, zákruta! Já jsem Franta Hasák a tohle to je pořád Autor Motor Rally. Dobrý den všem divákům našeho pravidelného magazínu o motorismu Autor Motor Rally. Dnešní epizoda se bude věnovat problematice tuningu, jak říkám já, ladění. A nyní se nacházíme v naší imitované garáži. A jako hosta bych rád přivítal Petr Niga. Hey, what's up, dog? Dobrý den, dobrý den. Vezmi místo, prosím. Hej, díky. Tímto bych tě chtěl přivítat ve studiu a předat ti náš dárek s korenovou autobaterií. Kurva, nechce taková baterie. Haha. Povídej, proč pak si k nám zavítal? Ale tak jako víš co, ne? Potřebuju prostě káru, ne? Buchty prostě. Abych mohl s tím vole dostat hodně buchet, hlavně buchty, jo? Prostě jedeš, ne? Prostě ty buchty vidějí, jakou máš káru prostě a teď prostě jedeš a teď tam furt vole nasedaj, viď, a víc a pořádný vole tohle, tamhle tohle. Dobrá. Víte co, pojďme se podívat na naše motorové vozidlo. Jo. To je moje kára, jo? Jako Niga z Neighborhoodu mi to trochu potunili, ale trošku jináč, než jsem jako si představoval, jo? No, bude to trochu oříšek, ale věřím, že náš tunerský tým si s tím poradí. Já taky věřím. A než začneme s tuningem, jak říkám já, s laděním, zopakujeme si, co má každý správný motorista znát. Musíš znát volant, brzdy, spojku a plyn, válce, písty a rychlostní skříň, chladič, čerpadlo, diferenciál, sytič, karburátor, rozdělovač, kondenzátor, hlavu, ventily, baterie, stěrače, duše, pneumatiky, pera, tlumiče, šasí, svíčky, řídel a blok, ložiska, polosy, lanka, hojnice, rysky, přerušovač, to dobrý řidič zná. Já vím, že řidič tvrdej chleba má. Tak a teď, když jsme si zopakovali terminologii, můžeme se vozidlu podívat, jak já říkám, na šroubek. To jako na zoubek, ale víc motoristický. Každý správný tunér chce mít na svém autě design. My jsme se rozhodli pro Odchanového a jeho charakter Kristiána. Protože chcete-li mít štěstí u žen, potřebujete pořádnýho mrdáka. Pro řidičské štěstí jsme se rozhodli nainstalovat na palubní desku tohoto budu. Jednak proto, že nosí štěstí, což je ten hlavní důvod, a druhá proto, že je tlustý jako prase, takže vy budete vypadat štíhlejší a tudíž víc atraktivnější. Rozhodli jsme se, že mu do vozu dozadu nainstalujeme postel a dáme mu tam matraci, až tam bude mít ty baby, aby měl kde rádi. Krátky, to chce muziku a proto jsme mu nainstalovali do vozíku repráky. Z komerčních důvodů jsme se rozhodli umístit logo sponzora pořadu. Sponzorem pořadu je vidle.org. Takový gangster, jako je Petr Niga, potřebuje mít na káře aspoň jeden elektron. Taky nezapomeňte na značku vašeho Neighborhoodu, aby všichni věděli, odkud vlastně jste. Vítej zpátky, Petře. Tak jsme zapracovali na tvém autě. Prosím, zvedni dveře garáže a můžeš se podívat. Ty vole, respekt, ty vole, jo, brother, ty vole, ježišmarja, ty vole, to je kára, ty vole, to miluju, ty vole,
Ty krávo, ty vole. Ty vole, jo, ty vole, tady se bude, vole, ty vole, samý mama, ty vole, pojď sem, ty vole. A ty vole, ty krávo, ty vole, respekt nekře, ty vole, tady jsou i repráky, ty vole, audio pořádný, vole, tam vole, jo, a Buddha, ty vole, ty vole, to budu vypadat, oproti němu vypadám, ty vole, hustej niga, ty vole, jo, ty vole, to je dobrý auto, ty vole. Jo, tak jako já bych fakt chtěl jako poděkovat všem lidem z garáže, jo, ty vole, hlavně sponzorovi, jo, Vidle.org, ty vole, fakt jako všichni jsou prostě strašně cool, ty vole, a doufám, že zůstanete cool a prostě respekt, ty vole, respekt největší, ty vole, Vidle.org, prostě respekt, jo.